Kronika zachycující důležité události, zajímavosti i rozvoj města nebo vesnice byla vždy chloubou každé obce a o mnohých kronikářích se dodnes učíme ve škole. Dnes už takovou samozřejmostí sice není, ale mnoho nadšenců pořád ještě ručně zapisuje historické události i zdánlivé drobnosti, aby potomkům předali zajímavé čtení a dobové svědectví. Plzeňský kraj proto vyhlásil už pátý ročník soutěže o nejlepší kroniku Plzeňského kraje. Přihlásit se mohou ručně psané i digitálně vedené kroniky a ceny pak budou uděleny v několika kategoriích podle druhů kronik a velikosti obcí. Odborníci budou hodnotit záznamy z let 2019 až 2021 a zaměří se na úplnost, kreativitu nebo grafickou a stylistickou úroveň. Přihlášky do soutěže na kompletně vyplněném formuláři, který najdete na webu kraje, mohou obce zasílat do datové schránky Plzeňského kraje, osobně na podatelnu krajského úřadu nebo na adresu Krajský úřad Plzeňského Kraje, Škrupova 18, 306 13 Plzeň do 20. listopadu 2023. Na vítěze čekají zajímavé ceny i lákavá finanční odměna.